Takže ahoj, já vás vítám u mého prvního videa a je to hra Battlefield Play 4 Free. Začal jsem to hrát dneska, takže uvidíme, moc dobrý nejsem teda, vůbec, takže nečekejte ode mě vůbec žádný skilly. Budem spíš víc umírat. Takže nevím, mohli bychom začít asi to. Takže, OK, jsme level 3, myslím, kouknu se, 3, 2, jsme 2, OK, tak pohod. Jestli vám ve videu něco učí, tak to se omlouvám, to je můj počítač, já se fakt omlouvám, zkusím to spravit. Kvalita, jestli je to, fakt je to moje první video, takže jestli je špatná kvalita nebo tak se omlouvám, ale už bychom mohli začít hrát. Takže jo, počkejte, tady se nám načte loading chvíli. Si počkáme, tohle se mi nabíhá dlouho. Nevím, možná to střihnu, ale asi ne. OK. Fakt budu spíš jenom umírat, takže nečekejte ode mě něco fakt jako dobrého. Nebo prostě nějaký skilly, nebo fakt jako jsem začátečník, takže uvidíme. Snad budeme mít trošku štěstí. Jedem. Počkej, to neovládám já. Oho. Tak jedem. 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 Rychle. Ježíš, proč pumpa, jsi blbej. Tady nemusíme startovat ty blbče. Omlouvám se za prosté slova, ale nevím, co to dělal jako. Co tady předváděl. No, přesně o tom jsem mluvil. Budeme jenom chcípat. A chcípat. Jsem neviděl. Ale ovládání už to základní umím celkem, ale neumím moc princip hry, jakože třeba ještě nevím nějaký věci, takže uvidíme. Kámoš mi to všechno poradil, tak už jako aspoň něco umím, aspoň vím, jak se to ovládá. Nevím, co bych říkal. Sakra. Jde si. Vedle, to si děláte prču. No vidíš, jsem ho sejmul, ale sejmul jsem i sebe, ne? Jestli jo, tak nevadí. Sejmul jsem ho aspoň. Náš první kill. Jdeme tady nahoru, třeba. Vezmeme si to. Jo, jsem se lek. Dobrou vrtulník. Kde to berou? Ale tam jeden. A skoro. Zkusím tam na to auto sejmout, nebo asi ne. Odkud? Počkej. To ne. Odkud? Tam. Kdo byl? Sniper. No jo, no. Nebo ne? Jo, je to sniper. Tak to nebylo dobře. Jdeme dál. Dobré. Co je? Jo. Ne, počkej, ježiš, ty jsi taky král.
Si nemohl počkat. Na to si moc zlej. To co je? Počkej. Cože? To s tímhle neumím. To. A to jde úplně vedle. Bum. Jo, jasně. Tak jako to je úplně krásná přesnost. Počkej, takhle. No, skoro. To mě nebaví. No, co takhle? Jo, takhle, počkej. Skoro. Neumím ještě řídit vrtulník nebo tak, prostě ovládat. To mi nejde. Takže nevím, jestli si tady moc, jestli si tady zalítáme vrtulníkem. Rychle, nějaký vrtulník. Já jsem se tě lek, kámo. Jsi normální. Hele, pojď. Chci to řídit. Opravdu ode mě nic nečekejte, vůbec se neumím řídit. Můžete mi poradit do komentářů určitě, protože bych potřeboval nějaký rady s tím, ale zeptám se kámoše. S tím řízením. Ty kráso. A já chci jít dopředu, ne nahoru. Tak jedem. To je hrozný ovládání. Počkat, pojď. No to ne. Proč nemůžu střílet? Ježiš, to mě štve. Já chci střílet. No tak to ne. Spadnem. Proč mi nešel? Jo, dobré. Jen tak mi šel. Tak to ne. To bouchne? Nejspíš. Jo, hoří. Pomoc. To nebouch? Jo, teď bouch. Ty kráso. Tak to byla pěkná trefa. Hoši. Tady budu nějak dostávat k tomu Ačku. Ne, to už je naše. OK, tak k tomu Cčku se zkusím dostat nějak. Auto projel. Ale no, to ne. Rychle k Cčku. Mělo obsadit. Escape. Jo, a už po mě pálí. A nevím odkud. Odkud, ježiš, snajpa. Ale odkud? Ukaž, kde jsi. A to je kde? Ježiš, tady. On byl za mnou přímo. Já jsem lama. No jo. Vás to se nebude bojit. Hele, ty umíš řídit, tak si k tobě. Počkej na mě. No tak. Blbec. Ježiš, to si na mě nemohl počkat. Nemohl, co? To je moje auto, neskoušej. Ty sviňo. Ježiš. Ještě nám je trup. To bylo moje. No tak čau. Tam zahlít. Jiný. Jeď. Jde někdo ke mně? Asi ne. No jo. Počkej, jde stíhačka. Tu nemůžu řídit. Nebo jo? Ne, nemám to vyzkoumaný, že? Ne. Bohužel, vidíte ty čorky? Já si to ne. Tak takovou čorku jsem ještě neviděl. Ne, to ne, ale taková čorka. On mi to tady ukradne, kdo to je? Tak to ne. No moje, vystup. Výborně. Civo. Tak takovou čorku jsem ještě neviděl.
Tak. Obsadíme. Rychle, proč se to neobsazuje? Výborně. A mám to. Pryč. Jedem. Ačko, to je naše. Že? Ne, tak ne. Mám nad sebou stíhačku. A sakra. Obsazuj. Proč to neobsazuje? Rychle, obsazuj. Si tady zajedu. Do toho se nedá věc. Ne, moc malý. Nebo? OK. Au. Počkat. Ty jo, aha. Počkej, to ne. Ty svině. O, ježiš, blbá helikoptéra. Ne, tak ne, ale proletěla nade mnou, jak jsem si to myslel. OK, nevím, jestli nebudu stříhat. Hezky. OK, jedem. Tak to byl dobrý. Jak to můžu řídit? To nechápu. To neumím vůbec. Pojď. To je můj. Ježiš. Kde jsi, kámo? Tak nevadí. Kdo to je tady? Taková terasa. Počkej, já tě zajedu. Totiž. Ty svině. Bože. Dobře. Dobrý skóre. Velmi dobrý skóre. 2:5. Tak to nebylo dobré. Nevím, jestli už bych to neukončil. Hele, pojď. Co? Jo, tuhle mapu miluju. Počkej na mě. Aha. Ty nemůžeš řídit. Tak já budu řídit. I když ty neumím. Ježiš, teď jsem ho mám přijel. To asi nejde. Dobré, svýho před. Jedem. Teda letíme. Ne. Teď mi tady psal, ať letím. Abych ale nemohl. Ne, to nebyl on. No jo, tak já to neumím prostě. Pardon, ale nikdo v tom není hezky. Co si vezmeme? Tohle. Tak Crusader. Ty vo. Jsem se letí helikoptéry. Kde? Wow. Je to rychlý. Jo. Nabí. Ježiš. To ne. Kde? Tam ne. Nabí. Už jsem to udělal. Nabí. Tu máš. To jo. Když jsem mu dal headshota, 14 hýrů mu zbylo. Vždyť to byl headshot tak vyšitej. Co to je? To ne. Co je? Když mi to, jo, aha. To ne. Jau. To ne. Koho zajedu? Vypadá to, že nikoho. Jdeme. Co bych mluvil? Ježiš. Bych byl asi mrtvej, kdyby to byl nepřítel. Aha, nepřítel.
Aha, jsem moc lama. Musím se zlepšit. Jak to, že jsem první? S takovýmhle skórem. Jo, já jsem obsadil vlajku, nejspíš. Aha, v tom někdo je. Aha. Tak to ne. Počkej, téma. Blbá lampa. Teda, slope. No tak. Blbá helikoptéra. Ne. No a ještě se u něj spadnu. To ne. Hezky, ono zničil. Proč nepoužívám toto? Na téhle mapě? Tyvo, já jsem se lek, to byl náš. Jau. Tyvo, co to bylo? Už bych to ukončil, ale. Tak tebe jsem se taky tak ty umíš řídit asi tak stejně jako já. To fakt. Počkej na mě. Výborně, díky. Rychle, zajeď. Umři. Výborně. Hezky. Dobrý si. Počkať. Já nabíjem. Co děláš u té vlajky? Ujeď. Bože. Můžeme sejmout kvůli tobě. Pomoc. Tam. Sejmi ho. Ježiš, on ho vyžral. Umři. Jo, chci nabít. Chci mít 50 nábojů. Tyjo, krásně. Ten tank je dobrý. Ten tank je velmi dobrý. Ne, zeď. Jo, krásně. Savior. Co to je? Jedem. Jsem vůbec... Proč jsem musel být u kulometů? jsem chtěl. Čau. Ježišmarja! Helikopter... Jo, ze zadu. Ty kráso. To jsem co vůbec nespamatoval, říkám, co to. Jedem. Teda, jdem. Kde jste vy nepřátelé hnusný? No jasně, mi tady přejede. No jasně, aha. Tenhle je nějak dobrý, no 21. Nějak moc mluvím. To chci. Ježiš, to byl nepřítel, ne? Pustý, to mě baví. Umři. To je blbý. Na co tohle vůbec je? Nechte mě vejít. Co to? No to je to na letadla. To ne. Počkej. No tak. To. Bude něco? Nikdo? Nikde? Tam nikdo? Jasně, jak to míří? No, jednou dolů, jednou nahoru, tak já nevím. No, teď zase nahoru. Já se tady budu všímat, ale ty helikopter. Tak pojď. Krásně. Krásně.
krásně. Rank 3, hezky. Krásně se nám sejmul. Jo. To mi baví. Kde je někdo? Co je? Škoda. Umři. No jo. Helikoptéra blbá. Ne, hej, co? Jak si... jsem ho neviděl, to je škoda. Lak. Pomoc. Je, dobré. Ježíš, proč to nemůžu řídit? Zrovna když to je přede mnou, ježíš, ty lagy, už to ukončím. Cože? Jsem myslel, že to bylo zničený, jo, to jsem zakřik. Jo, díky, jsem velice zakřik. To mám tady na voláčky. Hezky, tady nikoho sejme, a za to dostanu takhle zkušenosti, to se mi líbí. Zajď. Výborně, ale ty jo musí sejmout. Ne, nechat. Jsem ukecanej, už to ukončím. No, to říkám dobrý. To říkám pořád a nikdy to neukončím, takže už to teď ukončím, nebo co? Fakt? Já už to asi ukončím. Jo, ještě mi někdo píše. Takže už to ukončím. Děkuju za zhlédnutí, kdo se na tohle kouknul. Pokud se vám toto video nelíbilo, dejte dislike. Určitě. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like, nebo koment, po případě odběr, budu moc rád. A mějte se, čau.